Nová bezmotorová komunikace obepínající sídliště Ďáblice nabízí alternativu vůči rušnému automobilovému provozu v ulicích Ďáblická a Žernosecká. Část komunikace kolem sídliště už existovala a my jsme se rozhodli ji doplnit, protože my jsme chtěli vyhovět všem, kteří se pohybují na kolech po sídlišti a kolem něj, tak jsme dobudovali tuto část bezmotorové komunikace. V tuto chvíli to sídliště velké, což je přibližně 20 000 obyvatel, je obklopeno ze dvou částí. Třetí část se začne dělat během několika týdnů a celkově by to mělo být tak, že vlastně od toho metra Ládví se kolem toho sídliště dostanete až do toho lesa, případně do Čimického a dál. Součástí slavnostního otevření byl i bohatý doprovodný program, včetně rodinného orientačního běhu, závodů pro děti nebo projektu Spojenci, který představil sportovní klub vozíčkářů Praha. Spojenci sportovců na vozíku je náš speciální projekt, můžou zdraví lidé podpořit náš klub, zvolí si nějaký sport, třeba běh, za 1 kilometr nám věnují 1 korunu. A dneska je tady speciální běh skrz Ďáblický les, 5 kilometrů, a lidé se můžou připojit a věnovat 100 korun na náš sportovní klub vozíčkářů, protože sport vozíčkářů je mnohonásobně dražší než sport zdraví. Jo, je to tady dobrý a ten závod taky byl super. Já jsem tady poprvý a řekl bych, že to je zatím nejlepší závod, který jsem kdy běžel. Ten závod je jako byl fajn. Já mám rád celkem závodění. Už jsem byl párkrát v Telce a zbožňuju to. Stavbu financovala městská část Praha 8 za přispění magistrátu a v budoucnu na ní naváže další bezmotorová komunikace v ulici Střelničná. Tomáš Horák, Televize Praha.